Tady Tomplay, vítejte u dalšího videa na Jurský svět. A dneska půjdeme udělat dalšího zmutovaného dinosaura, takže jdeme na to. Indoraptor byl. To máme. Simachospus. Jo, uděláme Simachospuse. No, takže tři parasauropus. Ok, nějaký parasaurus galamajmus. Takže tři. Takže jedno tohle. Pak jeden galamajmus. Si vezmu dva, tě od sebe rozeznám. A naposledy je to... OK. Jasně, takže... Tak. OK. Galamajmus dvakrát. Třikrát. Že ano? Ano. Takže chvíli počkáme, než se nám to dodělá. A herby, Max, nebo co to je? Já nevím, co to je mě. Tady to je každopádně, teďka stačí jenom počkat, než se nám dodělá. Tohle je absolutně, nemám tušení, co to bude za dinosaur, jestli to bude bíložravec, jestli to bude masožravec. Nějaká verze dinosaura, který už máme nová, nebo takovýho. Netuším, takže se všichni necháme překvapit. Takže... Tak, máme DNA, nebo spíš embryo. Takže dáme do inkubátoru, chvilku počkáme. A za chvíli už by měla být. Jako absolutně netuším. Řekněte, co vy si myslíte, napište do komentů, můžete si to stopnout. Případně já to dám sem a pojďme se všichni společně podívat. OK. Tak tenhle má rohy jako Stegosaurus. Ale má hlavu jako pterodon takovou. Já vím, že on měl v doplňkách svoji hlavu, ale jako... OK. To vypadá docela divně. Žere trávu? Vypadá tak. Já. On se dá okočit. On se dá okočit jako mazlík. Jako měl srdíčka. Sorry. Můžu se selectnout klikrem? OK. Nevím, co to bylo. Každopádně ho uspíme. A narveme ho do ohrady. Hello.
Takže dáme. Takže ho dáme do safari, kde byli dřív. Dáme ho do gyrokoule. Tam, kde jsou gyrokoule, takže... Tam, kde je gyrosféra, soráč. Takže letíme, no. No, on je bíložravec, ale dost mě teda překvapil. Taky nechápu, co bylo to se srdíčkama. Doufám, že se nám to někde objasní, jak? Tady máme naše bíložravce, naší zoo bíložravců. Jsou ostatní, když se jenom Stegosaurus. No, tady jsou. Já netuším. Ok, já si tak zůstane. To jako netuším, vážně netuším. Takže pokud byste někdo věděl, znal tuhle mapu, tak mi rozhodně napište do komentářů, ale... Netuším. Jak se tak dívám na čas, tak bych udělal ještě jednoho. Ale mě teda dost překvapilo. Ten, nejenom ten jeho zlet, ale že nevyrostl, že to se žádám málo. Ani nevyrostl pak, jak normálně. A pak nějaký srdíčka, to bylo... Trochu divný. No, koho to zajímá? Já vím pár věcí, ale... Pojďme se podívat a udělat trochu víc zdrogovaných dinosaurů. No, byl vážně zdrogovaný. Který máme. My jich máme už docela dost, jsme jich vytvořili za tuhle minisérii. No, už není úplně mini, ale chápete, jak to myslím? Jdeme čumout. Claridon? OK, klarinet. Dimorphodon třikrát. OK, vám musíme najít. A Dimorphodon. Absolutně nevím, co je tohle za dinoše. Mám Dimorphodona tam. Wait a minute, protože pokud ne, tak by jsme ho udělali. Jo, máme Dimorphodona. OK. Třikrát Dimorphodon. Tropic bird, OK, tropický pták. Jednou. A to je ta třetí? Spíš dvakrát, ale. Stygomoluch. Ten stygomoluch je vážně ve všem, já vám říkám, ten je extrémně moc. OK, jdem na to. Takže si vezmeme dvakrát lahvičky. A... Tohle třikrát. Tohle dvakrát. Typuju, že asi bude lítat.
No najdřív tam a zkusíme, jestli je bíložravec teda. Bude bíložravec, no tak... Nevím, kam ho dáme. Což bude trochu průšvih, když nebudu vědět, kam ho dát. Tak. Teďka počkáme, než se nám dodělá poslední DNA od ní. Koukám na čas, tak za chvíli bude v půlce videa. Tak, máme ho. Teďka spojíme tady DNA. Jo, je červený. OK. Teďka to necháme vytvořit v inkubátoru. Jak už jsme v půlce videa. A teď? Netuším, nevím. Ho dáme do ohrody. What? What are you? Teď prostě ptáček. Jo, to je ptáček. Jako absolutně nevypadá jako dinosaurus. Víš maso? Co jíš? Maso. No slané nic. OK. Zkusím tě dát k pterodonům. Je to trochu divný. Jako absolutně nevypadá jako dinosaurus. Absolutně jsem si ho tak nepředstavoval, ale její představy nás můžou někdy klamat. Víte co? Půjdem do garáže, ukážem si garáže. Tady skoro nikdy nejsem. Zase vezmem trak nebo čtyřkolku, vezmem si trak. Okej, tady jeden správně. Okej. Kudy tudy do parku. Jsem čil takhle. Mým trakem. Tady je park. Ale... Tudy, tudy. A pro to tudy takhle. Tak, jsme tady. Sice na druhé straně parku nejsme původně chtěli. Super, tamhle jsme začínali. Končíme tady, což... Ještě dál nejsem chtěl, ale koho to zajímá, tak se proběhneme prostě. Každopádně, jestli jste to nečekali jako já, tak jako i. Taky pokud jste tu nový a líbí se vám moje videa, tak dejte rozhodně odběr. Taky dejte like a dejte zvoneček, ať vám neuteče žádné nové video. Nový content by měl vycházet každý den, aspoň se o to pokusím. Samozřejmě, že občas nevyjde, protože se mi do toho vpletou nějaký věci, protože všechny nás postihuje čas a nepředvídaná událost, ale i tak se budu o to snažit, takže doufám, že mě v tom taky budete podporovat.
Ok, čas, kámo, tady je tvůj nový barák. Jenom budu muset uspat všechny ty zuřící dinosaury vevnitř. Počkej. No, už vyrostlo. Tak, čus. Jenom musím uspat všechny ty zuřící dinosaury tady. A ne, no. Oh. Sorry. Tohle bylo nečekaný. OK, tenhle dinosaurus byl trochu disappointment. Okay. Uděláme jiný, který bude aspoň za něco stát a tam to slibuju, že jo. Ještě uvidíte. Postavím pro něj ohradu, se nebojte. Mě to překvapilo, že se na něj hned vrhnuli, chudák. Zkusíme Venatrusa. Nebo Lamu Raptor. Haluma Raptor. Nebo Plas. Jo, jsou to máme. Fascinu. Somoposognatus Triflok Dimorphodon. Ok, zkusíme tohle. Somoposognatus. Nevím, co to je teda za jméno, na mě se neptejte. Ale... Ej, zajímá mě to. Pak Triflok. To bude dvakrát. Pak jednou. A pak jednou bude, ještě se podívám. Dimorphodon. Sorry, ale má krátkodobá paměť, moc nepracuje. Takže... Dimorphodon. Správně, takže všichni jiný, to mám rád, protože pak nemusím rozdělovat pomocí čísel. Ten pod tou flárou je. Takže, ještě si vezmu od něj lahvičky. Ty budou potřeba. Tak. Pak je tady Triflok. To bude tak. A ještě uděláme. A tak to bude to poslední DNA pro tohle další, ale tam ten popeřenej mě teda úplně sejmul jako what? What I was dead? Dneska máme dost exotický a divný dinoše. Musím říct. Jako no offense, jenom jako ej. Jako nikdy jsem si nepředstavoval, že dinoš bude vypadat tak podobně. Jako tak bych řekl, že je klidně i dneska, pokud to nebylo na téhle mapě, kde mají být dinoši, takže... Dostnou. Každopádně to nás nezastaví v našem společném dobře. Dnešní díl byl taky vypářecí. Další díl bychom si mohli otevřít pár, kdo se nachybilo. OK. Teď už ani náhodou nemám tušení, co to bude za dinoše. Jako, jak se dívám na to embryo. Jdeme se připravit.
Okej, jag tar lite i sirpa. Så. Ja, för då ska jag säga många. Damma, då var det. Sorry, alla jag ska vidjela nešel mi. Rada ty krabice, což se ma nemohli jinak přepravit, takže... Vezmem dva. Dám ho do akvária, protože doslova vypadá, ale jako ryba s křídlama. Takže myslím, že by měl být ve vodě. Jako trochu jinak než lítající ryby u nás, ale... Jako ten, který žijou, ale... Tak dost podobně. Tady bychom měli mít ještě jeden druh dinosaurů. Jestli nám nechcípnul na stáří. Což si nemyslím, ale je možný všechno, já nevím jejich stáří. A vidím ho tam, v pohodě. Chilluje tam. Tak jdeme sem. Tak, jsme tady. Vzali jsme si dvě vajíčka. Ano, máme dvě vajíčka. Tak. Okay. Jsme v pohodě. Jsme v pohodě, jenom okraj, můžeme vylézt, můžeme se chytit rukama, jsme přece jenom slon. Ale kdybychom dělali velkou plaveckou výpravu, to by bylo nevíc. Jako jsou to takový hladiny ryby. Jako na hladině, že jo? A tady je takový náš podvodní typek. Pojďme se na ně podívat ze zora. Jako rozhodně vypadají zajímavě. Ok, tohle je actually sranda, ale je mi líto, přetáhli jsme o jednu minutu, takže tohle už bude konec pro dnešní video, takže doufám, že se vám líbilo. Mně se líbilo, takže pokud se vám moje tvorba líbí, tak rozhodně nezapomeňte dát like a odběr, moc by mi to pomohlo. Jenomže to bude dneska všechno. Jsem z těch exotických, neexotických dinosaurů prostě. Oj, upámený, takže čus. A rus. Pát.